Dobrý den, vážení diváci. Protože jste Strakonickou televizi vydrželi sledovat celý rok, máme pro vás odměnu. V následujících minutách uvidíte to nejzajímavější, co se nám v minulých měsících podařilo natočit. První reportáž ukáže, kde všude ještě ve Strakonicích vyrostou nové kruhové křižovatky. Další příspěvek vás seznámí s člověkem, který má velmi netradičního koníčka. A poslední reportáž vysvětlí, proč strakoničtí házenkáři opět nebudou mít vlastní halu. Jako houby po dešti vyrůstají kruhové křižovatky ve Strakonicích. Předloni byla otevřena jedna, letos přibyly další dvě. To však ani zdaleka není konečný počet. Strakonice se pro řidiče stanou nejbezpečnějším městem v republice. Zdejší radnice totiž plně pochopila výhody kruhových křižovatek a dává jim zelenou. Vždyť tzv. Kruháče jednoznačně zmenšují riziko nehod na vytížených dopravních uzlech ve městě a zlepšují plynulost silničního provozu. Potvrzuje to i vedoucí odboru dopravy městského úřadu ve Strakonicích inženýr Václav Bíček, který se sám stal strakonickým průkopníkem v plánování kruhových křižovatek. Jak přiznává, už zanedlouho zjistil, že postavit skutečně kruhovou křižovatku není vůbec jednoduché. Takhle teoreticky ano, prakticky ne, to každý asi pochopí. První dva prototypy Bíčkových děl z jeho raného období dnes stojí ve strakonické čtvrti Přední Ptákovice. Svým charakterem by si zasloužili spíše označení šišaté křižovatky, ale inženýr Bíček vytrval. V jeho úsilí ho totiž podpořilo nemálo místních futuristů, například architekt Jan Rampich. Ten se domnívá, že výstavba dalších kruhových křižovatek pomůže posílit nízké sebevědomí strakonických občanů. A proto všechny úpravy spojené s těmito stavbami ve městě vítá. Ty úpravy by měly vést k tomu, aby strakoničtí přestali konečně submisivně stříhat ušima, když slyší o pořádném městě, a aby to posílilo prostě hrdost zdejších občanů na to, v jakém městě žijou. S tím, jak se Bíčkovy návrhy stávaly přesnější, ovšem vyvstal další problém. Strakonická televize dlouhodobým sledováním zjistila, že na dokonale kruhové křižovatce dělá největší problémy některým řidičům schopnost, či spíše neschopnost, včas odbočit. Jedná se zejména o starší motoristy, kteří se o kruhových křižovatkách v autoškole ještě neučili. Do druhé rizikové skupiny patří například řidičky začátečnice. Ty zase často marně hledají značku konec kruhového objezdu. Strakonické televizi se podařilo zjistit, na jakých místech okresního města začnou kruhové křižovatky v následujících měsících vyrůstat. Například plánovaný severní obchvat Strakonic zpestří hned 4 kruhové křižovatky. Světovou premiéru bude mít právě ve Strakonicích kruhová křižovatka na mostě. Ta je plánována na soutoku Otavy s Volinkou a bude mít 3 ramena. Malá kruhová křižovatka zjednoduší výjezd z hradního areálu a další obkrouží kostel svaté Markéty, přičemž jedno z ramen vyústí do rekreační zóny na Podskalí. A konečně nedaleko odtud bude stát kruhová křižovatka u pivovaru. Tady je však potřeba vyřešit jeden problém. Tato kruhová křižovatka protne stávající kruhovou křižovatku v Bavrově ulici, takže průjezd tímto místem může být oříškem i pro podstatně zkušenější řidiče. V daném úseku projíždí denně v průměru 16 000 vozidel. Kde vyrostou další kruhové křižovatky, zmíníme už jenom telegraficky. Bude to například u Hvězdy na sídlišti Stavbařů, u zimního stadionu před hlavní branou ČZ, na sídlišti Mír, u základní školy Povážská, u Bílého vlka a v Habeši. Ustoupit těmto ambiciózním projektům bude muset hned několik desítek panelových a rodinných domů, ale radnice už s předstihem kontaktovala tamější obyvatele, aby se mohli připravit na výrazné změny ve svém okolí. Stavby budou muset ustoupit, budou se muset demolovat. Město Strakonice jedná s majiteli o náhradách za ty domy. Snažíme se všemožně těmto lidem víc stříct, aby i pro ně to bylo přijatelné řešení. Každopádně cesta zpátky už není. Zbývá pouze vyřešit, co bude stát uprostřed všech těch kruhových objezdů. Po gigantické replice Dud možná přijde řada i na jiné skulptury. Padají návrhy jako obrovský fes, obřímí láhev nektaru nebo 30 metrů vysoká bysta Hurvínka. Ať tak či onak, uplyne jen pár měsíců a Strakonice se konečně ocitnou v Guinnessově knize rekordů. Mít jednu kruhovou křižovatku na 1000 obyvatel, to se totiž ještě žádnému městu na světě nepovedlo.
Členové hasičského záchranného sboru ve Strakonicích přišli na to, jak ušetřit na zvýšení platů. Rozprodali moderní a často poruchovou techniku a vrátili se k osvědčenému vybavení svých předchůdců. Naše reportážní záběry ukazují zásahové družstvo při výjezdu k požáru v areálu starého Feska. Po dvoudenním vyčerpávajícím boji s doutnajícím odpadkovým košem se ukázalo, že strakoničtí hasiči zvolili dobře. Na amortizaci techniky a na pohonných hmotách ušetřili 846 korun. Škody na majetku dosáhly 16,5 milionu. V následujícím příspěvku vám ukážeme člověka, který má velmi zajímavého, i když finančně poněkud náročného koníčka. Ostatně posuďte sami. Sportovní střelba je poměrně rozšířeným koníčkem. I v naší televizi jste mohli zhlédnout úspěšné střelce z policejního střeleckého klubu nebo závodníky a závodnice ve střelbě kuší na cíl. Doktor Miloš Roubal z Řitky střílí raketovým komplexem KUB. Zařízení zakoupil v autobazaru v Písku, kde je běžně k sehnání třeba vyřazený vojenský vrtulník nebo obrněný vůz. Doktor Roubal se dlouhá léta zabýval automobilovým, poté i raketovým modelářstvím. Taky jsem ve žáky samozřejmě. Dělal jsem funkcionář rozhodčího. Po revoluci přestalo tzv. Malé modelářství Milouše Roubala uspokojovat a založil klub raketových střelců. Přesvědčil ostatní letecké modeláře, aby mu své staré dosluhující modely nabídly jako létající cíle. A proč to dělám? Tak nějakým způsobem odpočívám od mé normální práce, odpočívám prostě při této činnosti. Modeláři doktora Roubala již dobře znají a když na soutěže přijede se svým raketovým komplexem, je vždycky legrace. Jsem rozdělat mezi dětma, až takovej desetiletý kluk mě řekne, ty vole, ty jsi mě vyrazil, tak jsem na prochodu blaha. Nemyslíte si, že vzhledem k vašemu vyššímu věku by už mohlo dojít kvůli malé nepozornosti k nějakému maléru? Takový Karel Bašta je starší než já. A je to starý opilec. Bývalý kybernetik Roubal je již několik let v důchodu. Raketovému střelectví díky velkému množství volného času zcela propadl. Je to sport a hobby. A pro někoho taky i zaměstnání samozřejmě. Určité zkušenosti s raketovým komplexem KUB mají i vojáci ze Strakonické protiletadlové brigády. Pozemní protiletadlový komplex má účinnost až 98%. Nebojíte se, že by to toho by mohlo být zneužito třeba teroristy? Určitě ne. Prý občas střílíte i na své zahradě u Unhoště. Nemůže váš koníček ohrozit leteckou dopravu? Bohužel pravděpodobně ano. A nemám z toho žádnou velkou radost. Mně se líbí i ty hadi, když je takhle vidím jenom to a mě to zajímá, jo, a říkám si, je to teda jako blbý, já mám ráda i ty myši totiž, jo, takže když jim krmí tyho látka, tak je bych taky líto, ale zase si říkám, tak něco žrát musí, že jo. A teď ten velký had, ten piton, když si vezme tu bílou myš zezadu, tak já jsem říkala, neměl by žrát po hlavě a on říkal, měl, no, ten kluk a on říkal, on to žere odzadu a já povídám, jo. A on říkal, no, tak to je blbě, to on jí za chvilku pustí. Já jsem říkala, a on to zjistí, že jí pustí. A on říkal, zjistí, on ho pokouše, fakt. On jí takhle chytne zezadu, myš se takhle otočí a tadyhle do toho krku normálně rafe takhle kolem sebe, až jí ten had pustí. Tak jí začne žrát od hlavy a má pokoj. Co pod svými kilty ukrývají členové skotského souboru, který pravidelně vystupuje na dudáckém festivalu? Jedno z nejstřeženějších tajemství konzervativních ostrovanů našemu objektivu doslova poodhalil Ian MacDonald. Stalo se letos v srpnu po 14. pivu. A teď je tu jedna pozvánka pro milovníky varieté. Do Strakonic po novém roce zavítá světoznámý cirkus Kluckský. Vrcholným číslem bude vystoupení kocoura Mikeše na koni. Na posledním mimořádném jednání zastupitelstva místní politici rozhodli o dalším využití kanalizační stoky, která má odvádět přebytečné dešťové srážky z prostoru železničního viaduktu.
Více než kilometr dlouhá štola pod Strakonicemi bude nakonec sloužit především jako dopravní tunel. Unikátní stavba nahradí tzv. Východní obchvat města, jehož realizace by s ohledem na finanční situaci státu byla jinak nedohlednu. Jednosměrným tunelem, který má stát 120 milionů korun, budou po dokončení v září roku 2005 na semafory projíždět osobní a malé nákladní automobily. Tunel z jedné strany ústí nedaleko výpadovky na Prahu, druhý výjezd pak bude pod hřbitovem svatého Václava u nové kruhové křižovatky. Strakonický starosta Pavel Vondrys řekl, že v případě většího množství dešťových srážek se tunel na čas uzavře, svede se do něj přebytečná voda a až její hladina opadne, mohou zde opět jezdit automobily. Mýtné ve výši 30 korun bude možné platit i stravenkami. Strakonické televizi se také podařilo zjistit, jakým způsobem si jihočeský hejtman Jan Zahradník ve svém kraji sjednává pořádek. Šokující fotografie, které jsme získali od jednoho z našich spolupracovníků, odhalují předvolební přípravy prvního muže jižních Čech a skutečnou tvář politika, který se rád účastní řady charitativních akcí. Na prvním snímku v Zahradníkově pravé ruce vidíte lehký samopal zvaný Škorpion. Hejtman v zákulisí letního kina ve Strakonicích právě zkoumá, jak rychle lze vyměnit prázdný zásobník za plný. A tato fotografie už ukazuje předvolební shromáždění strakonických občanů v letním kině, kde si Zahradníka přišli vyslechnout. Ale ještě netuší, jaké argumenty použije. Na této fotografii v popředí se starostou Vondrysem je už vše naprosto jasné. Pod tíhou přesvědčivých Zahradníkových argumentů musí kapitulovat i nejotrlejší povahy. Každopádně se staronový hejtman Zahradník dál účastní charitativních akcí. V tomto případě vybíhá na trať běhu Terryho Foxe v doprovodu své ozbrojené stráže a starosty Vondryse. Teď už si dávám dobrý pozor, abych se k panu hejtmanovi nikdy a za žádné situace neotočil zády. Se zvednutýma rukama se totiž velmi špatně běhá. Komentoval svůj vztah se Zahradníkem strakonický starosta. Po několika měsíčním pátraní se nám podařilo odhalit, proč byli letos na jaře od mužstva strakonických fotbalistů odvoláni trenéři Chaluš a Růžička, i když svůj tým dovedli k postupu do třetí ligy. Důvody mají čistě politické pozadí. Trenérské trio Chaluš, Růžička a Mráz totiž před každým utkáním vítalo rozhodčí pionýrským pozdravem. Poněkud zmatený byl jen druhý asistent trenéra Josef Mráz, který si navzdory svému mládí už nepamatoval, jakou rukou co by pionýr vlastně zdravil. Ovšem právě tato popletenost byla pro Mráze nakonec polehčující okolností a tak jako jediný z uvedeného triumvirátu u mužstva mohl zůstat. Jenže staré zvyky jsou železná košile, nejenom, že Josef Mráz svoje pionýrské zvyky přenesl do třetí ligy, on už jimi dokonce nakazil i současného trenéra Eduarda Kubatu. Jak se k celé záležitosti postaví vedení SK Strakonice 1908 po zimní přestávce, nám dosud není známo. A na závěr tu máme jednu smutnou sportovní reportáž. Strakonické házenkáře postihla tragédie, která nemá v historii tohoto města obdoby. Ve Strakonicích mohla zanedlouho stát nádherná hala mezinárodních parametrů, určená výhradně zdejším házenkářům. Město totiž na příští rok ve svém rozpočtu vyčlenilo 176 milionů korun na výstavbu sportoviště, jež by mohlo směle konkurovat světovým svatostánkům sportu. Strakoničtí zastupitelé tímto gestem chtěli ukončit potupný azyl druholigových házenkářů a házenkářek, kteří svá mistrovská utkání dosud museli odehrávat v sousedním Písku. Právě tento fakt, vyplývající z odvěké rivality sousedních měst, přehlušil i skutečnost, že muži z posledních 32 mistrovských zápasů pouze dvakrát remizovali. Dneska mají teda jenom dva body, ale na tom družstvu se mně líbí to, že ti kluci bojujou, každý zápas odevzdávají úplně naplno, i když na ty soupeře nestačí, je to pro ně obrovský přínos. A právě ona, bojovnost, se strakonickým mužům vymstila. Oddíl házené se totiž po hlasování zastupitelů rozhodl, že na výraz vděčnosti uspořádá na starém venkovním hřišti benefiční utkání, ve kterém se střetne s týmem složeným právě ze členů strakonické samosprávy a známých osobností. Výtěžek akce měl být příspěvkem na novou halu. Já si myslím, že ta spolupráce je perfektní, my nejsme tak věkově od sebe, takže tam není vůbec žádná bariéra, žádný problém v té komunikaci. Do sestavy zastupitelů trenéři Apetauer a Vávra nominovali tyto borce: Hanáčka, Štrébla, Šípa, Vondryse, Jozu, Pavla, Havla, Šrámka a Šimka. Za to házenkáři poněkud překvapivě nastoupili v nejsilnějším možném složení. Podivné bylo i to, že vedoucí mužstva Miloš Kos až s přehnaným důrazem připomínal, že v dosavadních dvou exibičních zápasech házenkáři místní politiky vždy porazili.
této části sezóny, co jsme odstartovali letošní rok, tak si myslím, že ta nálada je úplně výborná, protože první dva zápasy jsme vyhráli s absolutním přehledem. Samotné utkání zpočátku probíhalo v relativně poklidném tempu, ale když zastupitelé vedli už o 7 branek, v některých hráčích ČZ Strakonice začala vařit krev. Pak stačilo málo, možná jedno ostřejší slůvko, možná drobný ušklebek či nevhodná poznámka. A benefiční zápas se proměnil v jatka, jejíž následky byly patrné v širokém okolí. Pozorovali jsme, že se tady třeba si regály, zboží a tak dále, ale nevěděli jsme tomu nějakou pozornost, mysleli jsme si, že to všechno je tak nějak v normě, nebo že to tak má být. Následné záběry pořízené jedním z našich spolupracovníků ponecháváme bez komentáře. Jen s dodatkem, že nešťastník pobíhající po hřišti v roztrhaném tričku je pravděpodobně zastupitel Šimek, který se marně hájil výkřikem, že je nezávislý. Část mužstva se při sobotním večeru věnovala jiným okolnostem, jiným věcem, než by měla, takže dnešní den vlastně jsme si vynahradili. Výsledek benefičního utkání byl pozoruhodný. 9 zraněných, 3 pracovní neschopnosti a 7 žalob pro urážku na cti. Především však mimořádné zasedání zastupitelstva, na němž bylo odhlasováno, že dotaci určenou na výstavbu házenkářské arény získají strakoničtí kuželkáři. Nepomohlo ani ponižující pokání házenkáře Ťupy v pracovně starosty. Prosím tě, promiň, já už to nikdy neudělám. Já, hnusný červ! Vážení diváci, jistě uznáte, že na Strakonicku se žije opravdu zajímavě. Premiéru dalšího zpravodajského bloku Strakonické televize, první v roce 2005, uvidíte v pondělí 3. ledna. S přáním, abyste humor nestratili ani v následujícím období, se s vámi za naši televizní redakci loučím.